Čím vyznává, čím neosobuje? Myslím si, že zvláštní postavení českého disentu oproti třeba polskému disentu bylo, že v Československu bylo málo. A že to byly v zásadě generálové bez vojska, to znamená intelektuálové, kteří nemohli svolávat demonstrace, protože bylo málo lidí, kteří se odvážili na ulici, na rozdíl od Polska, kde Solidarita měla, myslím, 10 milionů členů. A tím také se vysvětluje, nebo je to jeden z faktorů, proč zrovna Václav Havel zaujímal takové klíčové postavení disentu, protože dokud byla hlavní zbraní českých a slovenských disidentů psané slovo, tak on prostě mezi nimi tady v tom oboru byl nejlepší. Я вважала, що особлива відмінність те, що, наприклад, чим відрізняються чеські дисиденти від польських, те, що їх було набагато менше, вони були такі собі генерали без війська, вони не могли збирати якісь великі демонстрації. І Václav Havel у цьому контексті був дуже важливою фігурою, він вів за собою. Porovnávat se sovětskými disidenty se neodvážím, ale protože o sovětských disidentech ví málo, jenom bych si troufnul říct, že je přece jenom proti disidentům v Sovětském svazu to disidenti v Československu měli lehčí. Я не боюся порівнювати чеських дисидентів і радянських, тому що я сильно не знаю про них, але я думаю, що положення чеських дисидентів було набагато вільнішим і легшим, ніж в Радянському Союзі. І чи був, власне, Václav Havel типовим чеським дисидентом? Що вирізняло його і як він дійшов до лідерства? No, podle mě tím, že, nebo to má několik faktorů. Я вважаю, тут є декілька факторів. Jeden z nich je právě v tom, že ten disent byl relativně malý. Takže jakoby nejtypičtější jednotka českého disentu bylo 20-30 lidí v jedné místnosti. Asi jako tady. Ну, я вважаю, що їх було мало. Типічним представленням чеських дисидентів це на 20-30 людей, наприклад, як у нас тут в одній кімнаті. A jak jsem i Václav Havel mohl poznat, tak si myslím, že to byla jakoby ideální velikost pro nich, že on třeba když měl mluvit s někým tváří v tvář a měl řešit nějaký problém, tak to neměl rád a v té době byl ještě taky docela plachý a asi mu dělalo problémy mluvit k tisícovkám lidí, a když bylo někde 15, 20, 30 lidí, tak tam on dokázal tím, jak se s těma lidma bavil, dokázal prostě prosazovat svůj názor a stávat se takovým jakoby díky své povaze právě tady v tom prostředí takovým jakoby optimálním lídrem. Я вважаю, що ця кількість людей, 20-30 людей, була для нього оптимальна, тому що йому важко було спілкуватися з людиною обличчя в обличчя в той час. І при такій кількості, наприклад, він не міг би спілкуватися з 1000, а при такій кількості йому було легше приносити свої ідеї, переконувати людей. Nesmí se zapomínat, že na začátku 80. let byl v disidentských kruzích takový bonmot, že Charta 77 se celá provádí ve 3 vinohradských a ve 3 bytech na Vinohradech v Pražské čtvrti a na Novém městě. У 80-х роках у Харті 87 було кілька місць у Празі, наприклад, на Виноградах. Na Novém městě, a to je jedno, ale